Čau, je tu nový video s další kapitolou od Vlastíka Firsta z knížky Pastorů vlog. Tentokrát se to jmenuje Lásko mě ubývá sil. Takže pojďte na to. Lásko mě ubývá sil. Kult mládí už pár desetiletí vládne světu. Sehnat práci v 50 je skoro nemožné. A tak se snažíme alespoň mladě vypadat, mluvit jako mladí a podávat výkony, jako by nám bylo 20. Jenže jak přibývají roky, naše tělo tomuto tempu nestačí. Polikáme prášky, pijeme energetické nápoje, chodíme na plastiky. Raději se nedíváme do zrcadla, protože jen tak si můžeme namlouvat, že nejsme tak staří. Vzpomínám si, jak jsem před léty stál u zrcadla a díval se, kolik mi zase přibylo šedivých vlasů. Váčky pod očima byly čím dál větší, postavou jsem se raději nezabýval. Manželka mě přitom pozorovala a pak povídá, nechceš si dát na vlasy barvu? Odpověděl jsem jí, že bych si pak připadal jako, no, raději to nebudu rozvádět, protože by mne pak v diskuzi někdo obvinil z xenofobie. Dnes už šedivé vlasy a fousy nepočítám. Bylo by snadnější spočítat ty, co mají původní barvu. Raduji se z toho, že nějaké vlasy ještě mám. Na váčky pod očima jsem si zvykl. Zrcadla se nebojím. Neočekávám, že v něm uvidím mladíka. Vím, že uvidím chlapa, kterému se nedávno přehoupla 50. Už jsem si zvykl, že mi není 20. Z fotbalu mám radost, i když se při něm zarýchám. Neuráží mě, když se ti mladší o narozeninách ptají, zda mi mají ještě blahopřát, nebo už raději přát upřímnou soustrast. Stáří už mě nestraší. Velkou zásluhu na tom má i moje žena. Stárneme spolu a je nám spolu pořád dobře. Přibývají nám šedivé vlasy i vrásky a přesto zůstáváme jeden pro druhého krásným a přitažlivým. Je to fajn mít vedle sebe někoho, před kým si v 50 nemusím hrát na hrdinu, ale mohu být tím, kým jsem. Naší velkou výhodou i vzorem jsou rodiče. Táta mámě stále říká, že v jeho očích je ten nejkrásnější na světě. A já mu věřím, že nelže. Máma se o něj zase dobře stará. Tátovi to i v 80 pořád skvěle myslí. V oblasti teologie by mu mohl leckdo závidět. Jenže z pamětí už je to horší. Kdyby mu to máma nepřipomínala, asi by často zapomněl na prášky. Možná by tu už nebyl, protože by určitě zapomněl i na inzulín. Spolu to ale zvládají. Tomu, co prožívají, se říká láska. Skutečná láska, ne ta filmová nebo románová. Asi nikdo nemá radost z toho, že stárne. Pro spoustu lidí je stáří noční můra, před kterou se marně snaží utéct. Ani mě netěší, jak mi přibývají roky a obývají síly. Ale jsem rád, že mám vedle sebe někoho, s kým mohu stárnout bez obav, že se na mě vykašle jen kvůli mému datu narození. Někoho, před kým nemusím skrývat šediny a vrásky. Někoho, komu můžu přiznat, lásko mě ubývá sil. Někoho, kdo se ke mně pořád i po těch společných 25 letech rád přitulí a dokáže mi říkat ta nejkrásnější slova. Přeji i vám krásný den, nejlépe s někým, komu nevadí, že spolu zase o jeden den zestárnete. Tolik dnešní Pastorův blog a Vlastík First a já vám přeju, aby se vám stárlo co nejlíp, s úsměvem, s přehledem a hlavně s chutí žít, protože žít je fajn,
Tak se mějte moc krásně a budu se těšit zase někdy s další kapitolkou z knížky od Vlastíka Firsta, Pastorův blog. Ahoj a čau do!